Ahojky krásky, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude zase takový unboxing. A tentokrát je to balíček od ekologické drogerie Eurona, která mi nabídla teda spolupráci a já jsem ráda, že budu moct něco teda právě od nich vyzkoušet. Je to teda, jsou to všechno ekologické výrobky, takže to šetří naši přírodu, šetří to i naše tělo a všechno. Můžete tam na jejich stránkách najít pečující kosmetiku pro děti, čistící prostředky do domácnosti, na praní, do kuchyně, prostě všecko možné, co tam můžete jenom najít. Dokonce tam mají i věci na mytí aut, takže jako si tam vybere opravdu asi každý. A fakt jsem hodně dlouho tím listovala, abych si teda něco vybrala, co bych mohla vyzkoušet. Samozřejmě jsem měla omezené možnosti, co si můžu třeba vybrat nebo v jaký hodnotě. Takže jsem vybrala aspoň teda 3 výrobky a jsem teda zvědavá, jaký budou. Takže přišlo mi to takhle. Tady mám i dopis přímo pro mě, tak to si určitě přečtu. Takže jak jsem se dočetla, tak mi tam přibalila slečna nebo paní i teda další produkty, než jsem si jako sama vybrala, takže se hrozně těším, až to vyzkouším. Tady je třeba celý jejich katalog, jako se všema věcma, co tam můžete najít, takže úplně super. Tak se tam vybere úplně každý a mají tam toho fakt jako hodně. A i to balení se mi jako líbí, moc hezky a i takhle. Asi pak zkusím i nějaký ten gel na záchod, takový, jak se plní do těch bloků. Protože tam jsem se dočetla, že to vyjde celá ta lahev na 5 dávek, jako do toho, takže to mě docela lákalo a vlastně to pak v přepočtu vychází třeba 30 korun jenom na jeden blok, což je super. Tak jdeme teda na ty produkty. Tak, jako první tady mám teda gel domečky, takže na to jsem mega zvědavá, protože jako i málo který tablety, takový třeba ty levnější, tak moc dobře jako nemijou. Měla jsem právě nějaký z DMK a úplně jako mega spokojená jsem s nima teda nebyla. Ty od toho Denkmitu. A ty teda nic moc. Teď mám teda nějaký Somat, ten mi je krásně, takže jsem zvědavá, jak bude něco ekologického vlastně mít to nádobí, protože třeba mi tam zůstávají takové ty zaschlý kapky nebo i zbytky jídla, což jako úplně nesnáším. A ten Somat to nedělá. Takže jsem zvědavá, jestli to třeba trumfne, nebo bude to aspoň nějak stejný. Takže na to jsem mega zvědavá, jestli to bude dobře mít. Tak jako další tady mám čistič sklo keramických desek. Já s tím mám teďka, že jo, zkušenosti, protože tu sklo keramickou desku mám a je někdy peklo to jako čistit, než to jako člověk vydrhne, pak jako se to ani nedá moc dobře vyleštit, to celý takový pokaňkaný, jako samý šmouhy, takže jsem zvědavá, jestli tohle to mi s tím pomůže, že to bude lepší, protože já to třeba buď to beru takovým jako hnusným čističem, který to fakt jako rozežere tu špínu a ten se mi moc používat nechce, protože i v rukavicích se musí používat, takže to není úplně šetrný přípravek, ale fakt jako vím, že to z té desky dostane ten všechen svinčík připečený a pak to teda vyleštím jenom jako utěrkou, teda poté, co to umyju hadříkem, že jo, ale jako chtělo by to asi něco šetrnějšího, takže jsem zvědavá, jestli tohoto to i vyleští, jestli to dobře vyčistí a nebudu se s tím drhnout jak blázen a bude to nějak jako dobře fungovat, takže to jsem fakt jako mega zvědavá na všechno. A jako poslední přípravek, který jsem si vybrala já, je teda tady tenhle ten čistič, prostě mycí prostředek na nádobí, tak čistič. A líbí se mi, že to má i pumpičku, to je úplně mega super, protože mě vod nebaví jako jo, teď, než to tam doteče, když už je tam toho třeba míň v té lahvi, tak tohle to má i moc hezký balení, že to takhle jako postavíte na tu linku a jenom si prostě do houbičky takhle jako kápnete. A mělo by to být super. Psali, že to teda samozřejmě nebude mít takový ty hnusné látky, které podporují takový to pěnění, jak třeba jar. Takže uvidíme, jestli to dobře umyje, třeba takový ty jako mastné věci a jestli to dobře odmastí a měl by i krásně vonět. Je to z vůní nějakých lesních plodů, takže si myslím, že to bude moc hezky vonět. Se teda i čuchnu. Tak to voní nádherně. Tak to se těším úplně na umývání nádobí, což nesnáším a já se na to těším.
že vždycky, když zkouším nějaký nový produkt, tak mě ty činnosti tak jako se nesprotivijou hned a ještě se netěším, tak třeba na to ty přípravky pomůžou a budu se na to těšit ještě víc. Tak a teď jsou tady produkty teda navíc, co mi tam ležela nebo paní přibalila. A je tady čistič grilu a troub. Čistič trouby a grilu. A to vypadá teda takhle. Hlavně se těším, jak to bude fungovat na ten grill, protože to je vždycky na hodně dlouho, než se to vyčistí. Vždycky to odmáčím ve sprcháči a pak to drhnu jak blázen, takže to mě absolutně nebaví. To jediný mě na grillování nebaví. Pak umývat ten grill, ten rošt, to je mor, to mě fakt nebaví. Takže třeba tohle to bude lepší. Dobře to odmastí takový ty krustičky a odloupe se to, hezky to bude čistý, takže to bych si přála, aby to bylo fakt dobrý. Tak na to jsem zvědavá, i na tu troubu, na to sklo, jak to vyleští. S tím až takový problém nemám, s tím čištěním, ale zase na to používám prostě ten hnusný čistič, no tak tohle bude určitě lepší. Jako další věc tady mám prostorový aromatikum z nějaký vánoční limitky a v dopise se píše, že to mám nastříkat třeba na filtr od vysavače a ono to pak provoní celý byt. Tak na to se mega těším, už i na to vysávání, no to je paráda. Tak to si jdu teda čuchnout. To je taková uklidňující vůně, trošku možná tam cítím, nevím, vanilku, lehce, nevím, nebo nějaký koření. Je to takový jako nasládlý ta vůně, což já můžu. A voní to fakt nádherně, tak to se bude vysávat a ta vůně potom. Tak na to se těším. No, dneska budu uklízet jak diva. No a jelikož takový ty tablety do myčky, nebo prostě tady tyhle ty s tou chemií, ty věci na mytí, nádobí, tak zanášijou i tu myčku, jak jsem se dočetla, tak je potřeba prvně použít tady tenhle ten čistič do myčky, aby se to vlastně prvně vyčistilo od těch usazenin a pak teprve se může použít ten gel do myčky na nádobí. Tak já jsem se těšila, já už jsem se teďka naplnila myčko, čekala jsem, až rozbalím tohle video a půjdu to umýt, no. Tak ne, tak ještě budu posy použít tabletu, pak tohle a pak teprve ten gel, no, tak škoda, ale vyčistím a uvidím, jestli to bude pak lepší. Pak tady mám ještě nějaký vzorečky a jako první tady mám, co to je? A na co to je? Enzymy z žížel. Co to je? K čemu je to dobré? Aha, tak tohle na kytky, aby se nemuseli tak často přesazovat, takže se to smíchá s vodou a pak se to stříká na listy nebo do půdy a mělo by to jako být prospěšným pro ty rostliny. No dobrý, tak to už zní líp. Říká enzymy z žížel, nezní moc dobře. Pak je tady nějaký univerzální prostředek, takže asi něco na čištění asi všeho. Takže uvidíme, to si ještě musím dočíst, na co přesně to je. A pak je tady Avivage Peris. Takže nějaká Avivage, tak to si taky čmuchnu. A ta voní hezky. Taková čistá vůně prádla bude. Krásně. A jako poslední tady je nějaký pohotovostní žehlič? Aha, tak to zní jako mega zajímavě. Je to spray na vyrovnání těch ohybů na prádle, když je to složený třeba, tak by to mělo jako vyrovnat a změkčit to prádlo, aniž by se třeba použili žehličku, nebo to můžete používat i při žehlení. Tak to zní jako dobře. Že by to fakt jako narovnal, jo? No tak to se těším, až vyzkouším. Pak už to mám jenom odměrku a takhle rozprašovač na ten čistič. Takže já moc děkuju za balíček, jako moc mě mega potěšil a těším se, až všecko vyzkouším. A zapíšu pak třeba nějaký článek a průběžně vám teda budu dávat i vědět ve vlozích, pokud mě teda sledujete na mém blogovacím kanále, tak
tam budu asi všecko jako zkoušet a komentovat, jestli dobrý nebo ne. Takže když tak, mě sledujte tam a určitě pak udělám nějaký ještě takový souhrnný článek, až to všecko vyzkouším. Takže já doufám, že se video líbilo, že třeba taky něco vyzkoušíte. Mám pro vás i teda slevovej kód na 20%, takže píšu ho tady i pod video. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!